Vítám vás u tohoto dalšího slova, které tentokrát budu s vámi sdílet z druhé Petrovi, konkrétně z třetí kapitoly. A víte, co přátelé, toto je něco, co poštol Petr napsal na sklonku svého života. A zde s námi sdílí to, čemu on věří, je. To nejdůležitější ze všeho. A já bych chtěl, aby jsme se dnes podívali na konec druhého listu Petrova, na ten konec té třetí kapitoly. A já jsem často kázal na druhého Petra, druhou kapitolu a třetí kapitolu, ale tentokrát se podíváme na tu poslední část té třetí kapitoly. Předtím, než půjdeme do Božího slova, tak bych chtěl, abychom se krátce modlili. Pojďme se modlit. Nebeský oči, my ti děkujeme za to, že ty k nám mluvíš, že ty mluvíš k svému lidu a my se modlíme, Duchu Svatý, otevři nám písma, přines povzbuzení Duchu Svatý, jednej Duchu Svatý právě teď. Modlíme se, Duchu Svatý, aby si otevřel naše duchovní oči a duchovní uši, abychom viděli a slyšeli, co máme vidět. Modlíme se za duchovní moudrost, nadpřirozenou moudrost, nadpřirozené zjevení. Vyvyšeme jménu Ježíš, úctíváme jménu Ježíš, děkáme ti, pane Ježíši, že ty jsi se stal tím obětním beránkem na kříži, že ty jsi zemřel za hříchy lidstva, tvá krev na kříži byla prolita za hříchy každého člověka. V tobě máme vykoupení, v tobě máme ospravedlnění, v tobě máme naději. Tebe vyvyšujeme, ty jsi králů král a pánů pán. Modlíme se Duch svatý, abychom v tomto čase opravdu plně rozuměli tomu, co k nám promlouváš skrze Boží slovo. Neboť ty jsi autor Božího slova. Vydáváme tento čas do Božích rukou v našem životě právě teď. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže pojďme rovnou do druhé Petrovi třetí kapitoly a já zde budu číst od verše 14 až do konce, až do verše 18. A v České Biblii, v té Bibli 21, má tato pasáž název Chraňte se, chraňte se. To je velmi zajímavé, to je velmi důležité. My se máme před něčím chránit. Před čím se tedy máme chránit? Pojďme si to přečíst. Nuže milovaní, Vyhlížejte to všechno a snažte se, aby vás pán zastihl v pokoji, neposkvrněné a bez úhony. Trpělivost našeho pána chápejte jako příležitost ke spáse. Tak vám to také s moudrostí, kterou dostal, píše náš milovaný bratr Pavel, který tyto věci zmiňuje ve všech svých listech. Některé z nich jsou nesnadno srozumitelné, a tak je nevědomí a nestálý lidé k vlastní záhubě překrucují stejně jako ostatní písma. Vy to víte předem a tak se chraňte. Nenechte se strhnout bludem těch zvrhlíků. Neodpadejte od své stálosti. Kež stále rostete v milosti a poznání našeho pána a spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní i na věky. Amen. Takže zde jsme si četli v Božím slově v Bibli pozdrav od apoštola Petra na konci toho dopisu, který napsal. A já bych se chtěl nyní podívat verš po verši na tuto pasáž. Takže půjdeme nyní v systematickém studiu Božího slova a necháme Boží slovo, aby k nám mluvilo. Boží slovo. Je vykládáno Božím slovem a to je ten nejlepší výklad, který my, my potřebujeme právě teď. Takže pojďme se, přátelé, podívat na tuto pasáž ještě jednou. My tady čteme v tom druhém Petrovi 3 ve verši 14. Nuže, milovaní, vyhlížejte to všechno. A snažte se, aby vás pán zastihl v pokoji neposkrněné a bezúhonné. Takže to všechno, o čem Apoštol Petr mluví, je to, co on vyjmenoval v těch předešlých verších v této druhé knize Petrově, v té třetí kapitole. On mluví o stavu církve v posledních časech, on mluví o pánovo druhém příchodu, on mluví o tom, co se bude dít na konci času. A on tady říká, to všechno vyhlížejte, tyto věci, o kterých jsem mluvil. Takže on nás povzbuzuje, abychom se aktivně dívali směrem k pánovu příchodu. Víte, pán Ježíš přichází, my žijeme v úžasném čase, my jsme generace, která uvidí a věřím pánův v příchod. A my tady můžeme z tohoto textu vidět, že on se nás snaží povzbudit, že bychom neměli zlenivět a spohodlnět. Protože Kristus se ještě nevrátil. Místo toho bychom měli žít v dychtivém očekávání jeho příchodu. A já se vás zeptám, co byste chtěli dělat, až se Kristus vrátí? A to, co bychom měli dělat především je, měli bychom chtít očekávat jeho příchod. Měli bychom budovat náš vztah s ním, měli bychom usilovat o svatost, měli bychom chtít chodit v boží lásce směrem k Bohu a směrem k lidem kolem nás. A tak bychom měli žít každý den. Takže usilujeme o to, aby jsme nejenom očekávali na pánu příchod, ale aby jsme především, až pán přijde, byli nalezeni uprostřed té správné aktivity. To je to, co se nám zde Petr snaží říct. Pojďme dál do verše 15, 2. 5, 3, 15. Trpělivost našeho pána chápejte jako příležitost ke spáse. Tak vám to také s moudrostí, kterou dostal, píše náš milovaný bratr Pavel. Víte, Bůh dává příležitost v tomto čase ještě mnohým v tom, aby činili pokání. My jsme nyní v čase milosti a Bůh dává v tomto čase milosti příležitost mnohým aby mu vydali svůj život. A moje výzva pro vás je: dejte svůj život, Pánu Ježíši, teď v tomto čase. Protože až skončí čas milosti, až bude církev vzata do nebe, nastane den velkého soužení. A na Zemi přijde to největší utrpení, které kdy na Zemi bylo. Vy tady nechcete zůstat do tohoto času. Takže já chci apelovat na každého z vás, kdo jste nevydali svůj život Pánu Ježíši Kristu, Učňte to právě teď, dnes jeden spasení, říká Bible. A pro nás, pro křesťany, pro nás, pro ty, kteří jsme následovníci Pána Ježíše, je to samozřejmě pouzbuzení a výzva, abychom využili tento čas ke kázání Evangelia, ke sdílení Evangelia. Teď není čas někde sedět, teď není čas být neaktivní, teď je čas výjít a sdílet Evangelium, kázat Evangelium, takže sdílíme evangelium, tuto radostnou zprávu s lidmi, které každý den potkáváme, protože pán ještě ve své trpělivosti dává příležitost mnohým, aby byli spaseni před vytržením církve. A je tady řečeno, tak vám také s moudrostí, kterou dostal, píše náš milovaný bratr Pavel. A já jsem si dovolil přeložit parafrázovaně do češtiny z anglištiny New Living Translation, NLT Bible, je to anglická Bible, a zde je řečeno, toto vám napsal i náš milovaný bratr Pavel s moudrostí, kterou mu Bůh dal, nebo kterou mu dal Bůh. Takže Petr mluví o Pavlovi jako o jeho milovaném bratrovi. A poštou Petr napsal tento dopis před svojí smrtí, Tudíž to byla jeho poslední slova, která sdílel s učitníky Pána Ježíše Krista. A my víme, že Pavel a Petr ne vždy spolu souhlasili. A dokonce my vidíme z Božího slova, že mnohokrát spolu měli i konflikt. Pojďte se mnou do Galackým 2. kapitoly. Galackým 2. 11 až 14. Když ale Petr přišel do Antiochie, otevřeně jsem se mu postavil. A poštol Pavel zde popisuje, že se postavil Petrovi. Jeho chování bylo odsouzení hodné. Nejdříve běžně jedl z pohany, ale když dorazili Jakubovi lidé, začal se držet zpátky a odděloval se, protože se bál obřezanců. V stejné divadlo začali hrát i ostatní židé, až se tím po jejich pokrytectvím nechal strhnout i Barnabáš. Když jsem uviděl, jak pokulhávají za pravdou evangelia, řekl jsem Petrovi především: Ty, že jsi žid, sám nežiješ jako žid, ale jako pohan. Proč tedy nutíš pohany k židovství? Takže my zde vidíme, že Pavel a Petr, oni spolu nevždy souhlasili a dokonce měli spolu i určitý konflikt. Byla mezi nimi určitá konfrontace a dokonce apoštol Pavel. Veřejně napomenul a poštola Petra. Takže oni spolu mnohokrát měli nesouhlas a konflikt. Ale víte co? Přesto všechno, zde Petr na konci svého života říká: Toto vám napsal i náš milovaný bratr, milovaný bratr. Petr si ve svém srdci nedržel žádnou hořkost proti Pavlovi. Petr miloval. Pavla, protože Pavel a Petr byli bratři. A to je přesně postoj, který máme mít i my. My si potřebujeme uvědomit, že možná, že spolu ve všem nesouhlasíme, nemusíme spolu ve všem souhlasit, možná, že jsme zažili i nějaké vzájemné konflikty, ale je důležité si umět rychle odpustit a je důležité, abychom viděli to, že jsme bratři v Kristu. Měli bychom se na sebe dívat skrze boží lásku. Měli bychom vidět Krista v našich bratrech a sestrách. A ne bojovat jeden proti druhému. Takže přesto všechno, co Petr a Pavel spolu zažili, Petr mluví o Pavlovi jako o milovaném bratrovi. A on zde zároveň ustanovuje Pavlovu autoritu, tím, že jasně říká, že moudrost, kterou Pavel mluvil, mu byla dána samotným Bohem. Víte, Pavlova autorita byla neustále napadána. A to dokonce i od křesťanů z židů a od různých falešných učitelů. Pavel byl neustále pod útokem, Pavel byl neustále pod palbou. A bylo mu říkáno, ty nejsi pravý apoštol. Kdo ti dal autoritu? Kdo tě poslal do služby? A Petr zde velmi jasně Ukazuje, že stojí za Pavlem a za Pavlovou službou. On se zde velmi jasně staví za Pavla, za Pavlovu službu a za Pavlovou autoritu. Petr rozpoznává, že to byl sám Ježíš, kdo povolal Pavla. A ukazuje zde, že stojí za svým bratrem. A toto je také velmi důležité. Toto je něco, co si můžeme z tohoto textu vzít. Víte, já často říkám, že můžeme spolu v nějakých věcech nesouhlasit, ale nezapomeňme, že jsme bratři v Kristu. Mnozí to dnes zapomněli. Ty útoky, které vidím, které se dějí proti bratrům a sestrám, to je neskutečné. Mnozí si vůbec neuvědomují, že, že útočí na bratry. Píší šílené věci, mluví neskutečně zlé věci. Přátelé, my jsme bratři v Kristu, potřebujeme se na sebe takto dívat. Nikdy bychom o sobě neměli mluvit špatně a zle. Nikdy bychom neměli ničit pověst jedni druhým. A já tady něco řeknu. Pomluva je hřích. Pomluva je zlá věc. Pomluva je v podstatě charakterová vražda někoho. Je to, jako kdybyste toho člověka zavraždili. Ježíš říká, kdo nenávidí svého bratra, je to, jako by ho zabil. My máme naopak milovat naše bratry, máme mluvit dobré věci. Máme mluvit požehnání, máme se modlit za bratry a sestry. Ano, možná, že některé věci vidí jinak, ale nezapomeňme, že jsme pořád bratři v Kristu. Pojďme dál. 2. Petr 3, 16. Takže on zde mluví o Pavlovi a té moudrosti a autoritě, ze kterou mluvil a říká, který tyto věci zmiňuje ve všech svých listech. Některé z nich jsou nesnadno srozumitelné a tak je nevědomí a nestálí lidé k vlastní záhubě překrucují stejně jako ostatní písma. A já jsem si znovu dovolil přeložit tento text toho 2. Petra 3.16 z angličtiny do češtiny. Zase používám to tu Bibli NLT, New Living Translation. O těchto věcech mluví ve všech svých dopisech. Některé jeho výroky jsou těžko srozumitelné, a ti, kdo jsou neznalí a nestálí, překroutili jeho dopisy tak, aby znamenali něco zcela jiného. Stejně jako to dělají s jinými částmi písma. A to bude mít za následek jejich zkázu. V druhé Petrově 2 a 3 Petr mluví o posledních časech. Mluví o znameních posledních časů, mluví o vytržení a o druhém příchodu Pána Ježíše. To jsou ty věci, o kterých podle Petra mluví i Pavel ve všech svých listech, nebo chcete-li dopisech. Pavel ve všech svých spisech mluvil velmi jasně o druhém příchodu Pána Ježíše. Takže Petr zde říká v každém spisu, který Pavel napsal, on se zmiňuje o druhém příchodu pána Ježíše. Pro Pavla to bylo velmi důležité a Petr to zde vyzdvihuje a říká, ano, je to velmi důležité. Že Pavel ve všech svých spisech mluvil velmi jasně o druhém příchodu pána Ježíše. To znamená, že tento předmět je pro křesťany extrémně důležitý. Je to předmět, o kterém by se mělo neustále mluvit ve všech schromážděních křesťanů. Pokud apoštol Pavel o tomto předmětu, předmětu druhého příchodu Pána Ježíše, psal ve všech svých spisech, pak by všechna naše schromáždění měla vždycky obsahovat to, že se mluví o pánovu příchodu. A lidé jsou jasně varováni. Je zajímavé slyšet mnohé křesťany, jak se mě ptají, proč tak často mluvím o pánovo příchodu? Odpověď je jednoduchá. Písmo mě do toho povzbuzuje. Služba a apoštola Pavla mě do toho povzbuzuje. Pavlovy dopisy mě k tomu povzbuzují. Proto to dělám, přátelé. To je moje motivace. My tady vidíme, že on tady říká v tom druhém Petrovi 3.16. Některé z těch Pavlových spisů jsou nesnadno srozumitelné, a tak je nevědomí a nestálí lidé k vlastní záhubě překrucují. A já tady znovu ještě přečtu tu New Living Translation Bibli. Některé výroky Pavla jsou těžko srozumitelné, ti, kdo jsou neznalí a nestálí, překroutili jeho dopisy tak, aby znamenali něco zcela jiného. Pak to přeskočím a tam říká, a to bude mít za následek jejich zkázu. Zde vidíme od Petra úžasnou upřímnost a otevřenost ohledně toho, že on tady říká, že některé Pavlovy výroky jsou nesnadno, nebo chcete-li, těžko srozumitelné. Petr se nebojí to takto říci veřejně. Víte, on tady říká: I pro mě některé ty věci jsou těžko srozumitelné. Jsou věci, které Bůh jen tak jednoduše neodhalil a můžou být pochopeny jedině skrze duchovní zjevení. Pravda je taková, že prorocké události. Kolem druhého pánova příchodu nejsou vždy srozumitelné. Ne všemu budeme plně rozumět, některé věci zůstávají tajemstvím. Mnozí lidé se ale přesto chovají tak, jako by měli vše zjevené, a jako by všemu rozuměli, a jako by vše chápali. Víte, naše poznání je jen částečné, a každý z nás má zjevený pouze zlomek věcí, které se dají uchopit. Boží slovo, samozřejmě, má odpověď na vše, ale lidé ne. A já vždy říkám: varujme se takových lidí a takových kazatelů, kteří mají na vše odpověď a kteří se chovají, jako by věděli vše. Všimli jste si toho, že dnes máme mnoho kazatelů, kteří se stali odborníky na všechno? A většinou, když se pak vyjadřují k některým věcem, tak se vyjadřují o věcech, o kterých. Neví v podstatě nic. Dejme si pozor na to, aby jsme si nehráli na odborníky na všechno. Víte, my máme především kázat Boží slovo. A Boží slovo, jak jsem zde řekl, má odpověď na vše, lidé ne. Pamatuju si, že jsem na jedné eschatologické konferenci dostal otázku, na kterou jsem neznal odpověď. Kamery byly zaplé, otázky byly nahrávané, aby poté byly dány na internet. Lidé v sále čekali na moji odpověď. Já jsem v klidu řekl, že na tuto otázku neznám odpověď. Ale že se na to podívám, nastuduji si to a budu prosit pána, pokud chce, aby mi to zjevil. Po této konferenci dostal bratr e-mail. Byl to bratr, který mě pozval jako spolukazatele na tuto akci. Byl to e-mail od staršího bratra, kazatele v důchodu. A v tomto e-mailu tento starší bratr řekl, že byl velmi občerstven na této konferenci z mladého kazatele. On mluvil o mně, který se nebál říct, že na něco nezná odpověď. Psal o tom, že je již unaven z toho, jak se dnes každý snaží vyjadřovat k věcem, o kterých neví nic. Nebylo by skvělé, kdyby tělo Kristovo spolupracovalo místo toho, aby bojovalo? My jsme svědky toho, že lidé bojují jedni proti druhým, píšou věci proti spolubratrům v Kristu. Nebylo by úžasné, kdyby jsme spolu spolupracovali? Nebylo by to skvělé, Kdyby si pastoři zvali nezávisle a beze strachu do svých zborů kazatele, kteří ví něco na téma, o kterém oni sami moc neví, nebo neví nic, to bylo úžasné, že kdyby ti pastoři se nebáli pozvat si do zboru někoho, kdo o určitém tématu ví mnohem více než oni sami. Nebylo by to skvělé, kdyby tělo Kristovo společně Stálo jako jeden tým? Víte, to, čeho jsme naopak svědky, je často to, že pastoři, kteří nemají dostatečná zjevení o určitých věcech, se pouští do těch předmětů, které nemají plně zjevené. A potom to akorát přináší ještě více zmatení do těla Kristova. Já vždycky říkám, když je člověk v místě, do kterého nebyl povolán Bohem, pak tam udělá víc škody než užitku. A já si myslím, že je na čase, aby lidé opravdu pokorně uznali, že o některých věcech nemají zjevení a nebáli se pozvat si do sboru kazatele, kteří přinesou to zjevení. Víte, vše je to o pokoře a o uvědomění si toho, že jsme všichni v jednom týmu a že jsme tu jeden pro druhého. Je na čase, aby mnozí odhodili strach a agendu svých hnutí a denominací, a nebáli se spolupracovat s těmi, kteří možná mají na věci trochu jiný názor a kteří mají v něčem větší zjevení než oni sami. My tady pokračujeme dál v tom druhém Petrovi 3.16. A on tady říká: Lidé neznalí a nestálí překrucují Pavlovi dopisy, aby znamenali něco zcela jiného, a stejně tak to dělají s jinými částmi písma. A to bude mít za následek jejich zkázu. Mnohokrát, když lidé něčemu nerozumí, místo aby v pokoře uznali, že tomu nerozumí, se snaží to znovu a znovu vysvětlovat. A já jsem mnohokrát byl svědkem toho, že jsem viděl, že někteří kazatelé dostali otázky na, na různá témata a bylo úplně evidentní, že oni, oni neznají odpověď a oni se přesto snažili dát odpověď. Přátelé, někdy je lepší mlčet. Někdy je lepší uznat, že neznáte odpověď. Protože pak se snažíte stvořit něco, co akorát způsobuje ještě více zmatku a chaosu. Tady je řečeno, že neználí, nevědomí a nestálí lidé, lidé, kteří létají z jednoho do druhého, létají od jednoho učitele k druhému, létají z jedné konference do druhé, takový lidé mají často tendence překrucovat Boží slovo takovým způsobem, že tomu dávají úplně jiný význam, než který to původně mělo. Petr zde jasně a nekompromisně říká, že kdo toto dělá, to činí k vlastní záhubě. Činí to k vlastní zkáze. Takže toto je velmi nebezpečná aktivita. Přátelé, nepřekrucujme Boží slovo. Držme se Božího slova takového, jaké opravdu je. Mnozí lidé pak si stvoří celé příběhy, celé pohádky, celé báje, které jdou úplně mimo Boží slovo a to vyučují a to kážou a v podstatě lidi přesměrují úplně někam jinam. My tady vidíme v tom 2. Petrovi 3:16, že tady Petr říká, že Pavel zmiňuje věci ve všech svých listech, pak tam mluví o tom překrucování těch jeho listů, a on tady říká: Ti, kteří jsou nestálí, nerozumí tomu vyučování a poštola Pavla, tak oni překrucují i ostatní části písma, jiné části písma. Takže je tady určité spojení Pavlových listů a jiných částí písma. Víte, v době, kdy Petr psal tento dopis, měli Pavlovy listy již širokou pověst. Byly velmi známé, byly velmi rozšířené. Všimněte si, že zde Petr mluví o Pavlových listech, jako by byly na stejné úrovni jako ostatní části písma, ostatní části Božího slova. Takže my zde jasně vidíme, že již ta raná církev považovala Pavlovy listy za inspirované Bohem. A když Pavel mluví o vytržení, tak my věříme, že to je inspirované Bohem samotným, je to inspirované Duchem Svatým a tak tomu věřil i Apoštol Petr. Pokračujeme dál, 2. Petr 3.17. Vy milovaní to víte předem a tak se chraňte, Nenechte se strhnout bludem těch zvrhlíků, neodpadejte od své stálosti. Petr zde dává návod k tomu, jak v těchto posledních časech, ve kterých žijeme, máme žít. On tedy říká, chraňte se, nenechte se strhnout bludem, ne neodpadejte od své stálosti. Jinými slovy, nebuďte zmítáni větry učení. Dnes jsou lidé zmítáni různými větry učení. Tady přichází nějaký nový kazatel z ciziny, přináší nějaké nové úhly pohledu, nějaké nové učení a hned za ním všichni utíkají. Opouští to, čeho se drželi předtím a jsou zmítáni větry učení. Takže jak se ochráníme před svodem a podvodem v posledních časech? Ochráníme se tak, že se nenecháme strhnout bludy, a že neodpadneme od stálosti toho, že se držíme Božího slova. Takže my tady vidíme, že to řešení toho, jak se ochránit, jak se nenechat strhnout bludem, jak neodpadnout od své stálosti, je v tom posledním verši. 2. Petr 3.18 kež stále rostete v milosti a poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní i na věky. Amen. Takže poštol Petr zde jednoduše říká, snažte se poznávat Ježíše Krista více a více. My máme především toužit po Ježíši, máme se snažit o to, abychom poznávali Pána Ježíše Krista, abychom si budovali vztah s Pánem Ježíšem Kristem, abychom se naučili slyšet Jeho hlas, abychom se naučili rozpoznat Jeho hlas, když On k nám mluví, a to je nejlepší způsob, jak rozpoznat i falešné učení. Čím lépe známe Ježíše a Boží slovo, tím méně nás bude přitahovat jakékoliv falešné učení. Takže, přátelé, bez ohledu na to, kde se nacházíme na své duchovní cestě, bez ohledu na to, jak jsme zralí ve své víře, hříšní svět bude vždy spochybňovat naši víru. Svět bude vždy útočit na naši víru, bude se vysmívat naší víře. A my všichni máme stále mnoho prostoru k růstu. Víte, my všichni procházíme procesem, učednickým procesem, každý jsme v jiné duchovní úrovni, ale, ale všichni procházíme tou proměnou, tím procesem, procházíme duchovním růstem, nebo alespoň bychom měli procházet. Pokud jste zůstali někde a stagnujete, tak potřebujete. Opravdu jít za Ježíšem a vstoupit do duchovního růstu ve své víře. Víte, každý den my se musíme přibližovat Kristu, abychom byli připraveni stát za pravdou za všech okolností. My se potřebujeme přibližovat Kristu. Takže já bych vás chtěl povzbudit, přátelé, abyste se ještě jednou podívali na tuto poslední pasáž, to 2. Petra 3, a já to tady přečtu ještě na konci, aby to, čím skončím, bylo samotné boží slovo. Takže 2. Petr 3, 14 až 18. Nuže milovaní, vyhlížejte to všechno a snažte se, aby vás pán zastihl v pokoji neposkvrněné a bezúhoné. Trpělivost našeho pána chápejte jako příležitost ke spáse. Tak vám to také z moudrostí, kterou dostal, píše náš milovaný bratr Pavel, který tyto věci zmiňuje ve všech svých listech. Některé z nich jsou nesnadno srozumitelné, a tak je nevědomí a nestálí lidé k vlastní záhubě překrucují stejně jako ostatní písma. Vymilovaní, to víte předem, a tak se chraňte, nenechte se strhnout bludem těch zvrhlíků, neodpadejte od své stálosti, kež stále rostete v milosti a poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní a na věky. Amen. Nebeský Otče, my ti děkujeme za úžasné slovo, my ti děkujeme za, za život Apoštola Petra, který si použil mocně a který k nám promlouvá skrze Boží slovo a ty k nám promlouváš skrze jeho ústa. A my tady vidíme jasně návod, jak máme žít v tomto čase. A my utíkáme k tobě, Pane Ježíši, a my otevíráme tvé slovo, my tě prosíme, Duchu Svatý, aby si nás proměnil skrze Boží slovo, aby si proměnil naše myšlení. Jednej s námi, Duchu Svatý, přines pouzbuzení v tomto čase. My vyvyšujeme jméno Ježíš, uctíváme jméno Ježíš. Modlíme se za každého, kdo sleduje toto slovo, Duchu Svatý, jednej v jejich životech. Žehnám každému, Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže přátelé, můžeme společně zvolat Maran a ta Pane přijít. Amen.